krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude první letošní líčení. Já kvůli tomu zhonu se stěhováním jsem vůbec nestihla natočit žádný silvestrovský líčení, takže doufám, že mi to nějak odpustíte a teď vám to teda nějak vynahradím. Je tady nějaký další líčení a je to takový denní líčení, tmavší denní líčení, ale pořád ještě se dá na den v pohodě. Dala jsem k tomu teda i černý linky, je to takový čokoládový, co jsem chtěla právě vyzkoušet s touhletou paletkou od Slíku zase. To je prostě moje závislost momentální, takže bez ní by to asi už nešlo. No ale vytvořila jsem díky ní teda tohleto líčení a pokud teda chcete vidět, jak jsem ho vytvořila, můžete koukat dál. Tak, já začnu teda dneska pletí a použiju tady tenhle ten make-up od Max Factor Face Finity All Day Flawless. Tady tohle, tenhle ten a to je úplně božský. Má i skvělý takový světlej odstín, což nevypadá, ale vážně má. Já si musím vzít teda ten štětec, tady ten malý stipple brush, protože tady ten jsem si ještě od prosince nedokázala umýt. Takže používám tenhle divný. A není to tak dobrý jako tam s tím, ale tak přežiju a dneska už si vyperu, mám čas. Stupně takhle načupkám. Teď korektor a já použiju tenhle ten od Astoru. Je úplně úžasný a je hodně světlonky, takže krásně projasní, hezky zakryje kruhy pod očima a vypadá moc hezky. Vezmu si bronzer od NYC, ten je Sunny, ten je úžasný, ten mám hodně ráda. A trošku kontrujem. Nevím, proč vypadám tak flekatě, když nejsem. To je hrozný tady, ale to tam nemám nic takového. Vezmu si tvářenku od Colorami, je tu krásnou fialovou, tu miluju, a štětec od Rival de Lupe Young. A rozjasňovač si vezmu tady z té paletky od Makeup Revolution, ten světlonky. A já tak jako namixuju tady tyhle ty dva produkty. Jdeme konečně na oči a já dneska budu používat tuhle tu paletku od Slíku, která se jmenuje Ultra Matte zase, protože je prostě moje teďka oblíbená, já ji používám furt a pořád z ní jde udělat takových strašných looků nespočet, prostě nespočet, takže pořád je s čím si dělat. No. Takže tímhle štětcem nanesu do záhybu oka tu hnědou. Před celý víčko si dám tady tu takovou čokoládově hnědu, takovou maličkově červené, já nevím, to je taková strašně unikátní barva. To fakt nepopíšu, nevím. Je to trošku jako cihlovo, hnědý, víc hnědý. Nevím, a tímhle teda štětkem ještě teďka mám brush artu. To je přes celíčko. A
Do záhybu pak použiju tuhletu fialovou a tu nanesu štětcem od Hakura. Dál do nižšího kutku oka nanesu ten stín od E-Style, od stínu Hot Chocolate. Taková hodně tmavá, výrazná, matná hnědá. A ten štětiček k tomu elfu. Na spodní waterline použiju tušku od Makeup Revolution, černou. Tu barvu, co jsme použili na celý víčko, použiju teda i na spodní. A zase ten hnědý stín. A rozblendím. Trošku rozjasním vnitřní koutek a obočí, protože je to takový divně zapadlý. Tak, aby jsme to trošku vyměnili. No a já dneska udělám černý linky a musím se dlouho nedělat, protože nevím, co se mi povedlo. Asi víc jak měsíc nepoužívám vůbec linky, takže uvidíme. No, použiju tady tyhle ty černý Only Sporty, tak se trošku bojím. Samozřejmě mám každou úplně jinou, no jdeme dál, to je jedno. Použiju řasenku od Asteru, Seduction Codes. Já si musím použít nějakou novou, protože mám všechny nějaký už vyschlý. Ale tohle je dobrá. No a my jsme se zbavili těch extrémně mrtvolných rtů, který vypadají opravdu mrtvolně. Tak, teďka v zimě ještě předtím trošku make-up. No, použiju tušku od Zoevy. Fakt jelovou. A přesto dám rtěnku od asi Maybelline, to je. Myslím, že Maybelline pod tím sluncem 20 Mocha Muse. Taky jako přirozená. No a tohle už je teda celý líčení. Já doufám, že se vám líbí, že ho třeba vyzkoušíte. To mě zase nezbytný klinky, protože já jsem si je fakt nedělala víc jak měsíc. Takže je to pro mě taková změna. Ale já miluji linky, takže se k ním asi zase začnu vracet, protože ty oči vypadají úplně teďka jinak. Já jsem teďka byla zvyklá na takový přirozenější líčení. Ale tohle taky jakože přirozený, víceméně tohle bych plně do práce šla, protože to je normální. Takže tak, já vám to ještě přiblížím. Přiblížím. Ne? Já doufám, že se vám teda líčení líbilo a tohle teda celý video. Mějte se krásně a zase se uvidíme u nějakého dalšího. Ahoj!